Hej, pozdravte do vlogu! Tak jsme tady zůstali sami dvě najednou prostě. Tady šla celá třída a najednou jsme tady zůstali sami dvě. A my teďka s Klárkou jdeme pro... Jdeme na šalino. Já to nebudu, já nebudu vlogovat. Já jo. Budeme jsme vlogovat za mě. A bude to dnešní vlog zase. Dnešní vlog, takže zítra se můžete těšit na nový vlog. Takže my teďka právě jdeme z města. Máme tady Subway, milujeme Klárku Subway. No a já jsem ještě byla vlastně o volné hodině, to jsem nenatáčela, ale byla jsem s Romanem, vlastně jsme byli v... Jo, i s tebou. Ale s Romanem jsem si byla vybrat dárek k Vánocům, vybrala jsem si rtěnku od Essence, protože odstín, že jo? A pak jsem si vybrala ještě průhledný lesk narty, jako k té rtěnce, no. Tak a to jdu ke Klárce. A jdu ke Klárce, protože naše mamky spolu šly nakupovat dneska do Makra kapra. Děláme spolu ty Rafaela. Jo, můžeme natočit. Šli nakupovat kapra do Makra, takže jakoby já jsem s mamkou jít nemohla. A pak vlastně jsem si říkala, že kdo mě vyzvedne, a pak jsem mi vlastně mamka nabídla. mamka mi nabídla. No prostě řekla, že jestli nechci ke Klárce, jsem říkala, že jo, tak jdu ke Klárce, no. Jo, a ještě něco vám musím říct. Jo, to jsem trolejbuse. No, teda v šalině. Já jsem prostě nastoupila do šaliny a byla celkem prázdná. No a teďka tam šli kluci a já teďka, no dobrý, jak jsem je nevnímala, prostě nastupuju jako my, že jo. No a tak prostě já jsem měla jízdenku, Klárka má šalinkartu, tak já jsem si cvakla jízdenku. Mezitím tam seděl místa volný dvě, nějaký chlap, žádný místo takhle. Takže jakoby tři volný místa. No a teďka Klárka si sedla k tomu chlapovi a asi čekala, až si cvaknu, že? Mm-hmm. A že si sedneš ke mně, já jsem si sedla do těch volných k oknu. No a myslím, že Klárka zvedla, tak si tam sedl nějaký ten týpek. Tam je tak úplně nemáčko ten kluk. A teďka, ale musím říct, že fakt hezky voněl. No. Já už byla s tím Kauflandem. Jo, to taky řeknem. No a takže prostě jsem jela s nějakým klukem, ale byl celkem pěkný. Jako, akorát mu bylo tak 17, co? A měl hezkou čepici. Jo, měl hezkou čepici. A fakt hezky vonil, to teda fakt, jako já mám ráda, když kluci voní. Jo, pak vám řeknu ještě jednu storku s Jirkou v němčině. Prostě on na mě, my máme teď s Jirkama taky iPhone 6. No a já jsem to dávala i na My Story na Snapchat. No a prostě Jirka na mě takový. Já už mám skoro vybitej mobil, máš nabíječku, říkám, mám powerbanku. Tak jsem mu dal do té powerbanky a on na mě. A já prý, máš 38%, prý. Ježiš, teď už je to skoro vybitý. A já, aha, tak to jo, no. Hej. A já prostě tady s 40%, už ani ne. Píš, jak on zbude tvářit, jak si pustí toto video a obslušila své jméno, tak to. Klárka tě zdraví. Ne, nezdraví. No a prostě, a ještě teďka řekni to s tím Kauflandem ty. Co? Řekni to s tím Kauflandem. No, protože jsme šli z toho Subway, a ty to prostě jakože šla jakože rodinka, táta. Budem do Kauflandu, jo? Mají tam asi slevy. Ne, on pět takový, pojďme nákup do Kauflandu. A my jenom, wow, napište Romanovi, protože to je náš inside joke. A už jsme u Klárky. No, Otou. Otevírej. Otou? Jo. No, ale vy neznáte, nevím, jestli znáte Otu, ale to jsou dva divní týpci u nás ve škole, Ota a Olin. Když se chcou zdravíme. No a my je furt zdravíme, my jim celkem tykáme. Počkej, díky Kláry. No a já vám to teďka, já už jsem v baráku, ale ještě vám to dopovím. No takhle, my jsme byli v Krokusu ještě, o volné, no to což je pekárna, kdo neví. No a prostě je Roman, prostě šel poslední a říká děkuju o to. Prostě tak jako a já peky co? A já jsem se otočila, on tam poprosil ten Ota, taky on, a Romanovi otevřel dveře a jenom. Čauky Ota, nebo dobrý den. On se jmenuje ani Ota, ale nevá. Ale mám ho na Facebooku. A zítra máme vaření. Zítra jsou vlastně dílničky ve škole a ráno my jdeme, kde máme vlastně, Klary vysvětli to, jak to máme s těma dílničkama. Vysvětli to, jak je to jakoby první běh a druhý běh. Jo, prosím, vlastně je první běh, který je od 8 do 9. A pak je druhý běh, který je od 9, myslím, že do 11 do 10, nějak tak. Já se zavře, no. Wow. No a vlastně ten první, musíme se vlastně zapsat na jeden první běh kamkoliv a na druhý vlastně kamkoliv. My jsme říkali, že půjdeme prostě na ten první, tam jsou vlastně jakoby sporty a pak je tam dílničky, ruko něco, pak tam jsou vaření a tak. No a prostě my jsme říkali, že půjdeme jenom na to vaření druhý běh, protože první byl obsazený a navíc tam byly spíš 16, 17, 19, tohle jsou až na tom druhý běh. A že bychom šli ten první běh fandit klukům na florbal, kde hrajou všichni třídy jakoby druhého stupně proti sobě. No a učitelka říká, že nemůžeme, tak jdeme na deskové hry prostě. No, budeme tam hovno dělat. No budeme tam prostě asi se dívat na videa, protože máme ve školíka nové Wi-Fi. Takže už jsme u Klárky, takže já se mám asi ozvu pak. Kláry, máš někoho doma? Máš někoho doma?
Ahoj. Čiva. Kuba. Kuba, co děláš? Koho vyhlížíš? Koho vyhlížíš? Jasně. Tady máme Klárku. Mě jako nezvědám, jak ale zima jak v prdeli. Ahoj miláčku, prosím tě, kde se recept na ty Rafaela? Já vám ukážu Klárku. Jak to, že to nevíš? No, potřebuji ten recept, jako kde je. Ale má pojďme se jenom kde je, víš, ale když jako nevíš, tak asi nic ne. Takže my už jsme měli Subway. Bylo to hrozně dobrý. Já vím, že já už tady mám kouštěný. A Kuba tady mrzne. Takže se mějte zatím hezky. Nejde to moc vidět, ale tady mají... tady má Klárka, nebo prostě mají tady stromeček krásný. Ještě vám ho natočím bleskem. Wow. Je hezký, že? My ještě stromeček nemáme. Klárka má teďka nový musical.ly aplikaci. Jo. Teď si můžete přejmenovat tam jako Ksoklér. Já mám tam prostě jako... Já si to chci taky, já už to mám. Já už mám 331 toto. No a chci si to právě, Klárka mě si naučí, protože já s ním absolutně neumím, takže... Takže už mám i já účet. No už ho mám díl a už tam mám i video, počkej, teď třeba tady ten duet, to je duet s Klárkou. Takže určitě mi tam followněte. Jmenuji se tam jako Maggie Payne a prostě Maggie. Prostě Maggie. Takže tak. Mám jenom 6 followů, protože jsem se jednou smazala. Nějaké hnusné. Jo, tady se ona se propaguje, nevím. Už máš ty lajky? Jo. To jde. Dívej. Už mám 334 lajků, to je dobrý. 348. My jsme právě teďka s Klárkou v Lidlu, Kláre. Ahoj. A kupujeme věci do cookies. Tak jako Maggie teď si koupila, že jsme byli v Lidlu a Maggie zapomněla koupit med, tak zavolala ségře a nějak ztratila nervy. A teď teda prostě vedle toho Lidlu, jde nějaké auto? Ne, ne, nemůžeme jít, a teď vedle toho Lidlu prostě prodávají živý kapr těch nádobách, nebo co to je. No a teď Maggie prže, že no tak já se natočím nějaký vlog s kaprama, nebo s nějakýma prostě rybama. No ale prostě jakože Maggie si prostě chytla jakože steka, ne? A tam mávala na toho borce a on že, darec, a já, aha. Ne, on na mě, on pej na mě, co řekl? Nevím. On pej na mě takový, čau a já prej nazdar. A on na mě nazdar. Takže prostě já nevím, jsem pozdravila nějakýho chlapa, kterýho jsem v životě neviděla, ale já jsem mávala jenom tak na ty ryby a ne na něj, no nevadí. Ještě něco pověz, Kláry. Mě už bolí právě, že ruky. Ano, já dneska jsem u Veggy. A možná i přemluvím, aby mi dala dárek k Vánocům dřív. A já bych jí ho taky dala. To bychom mohli. Mohli, no. Museli bychom to zbytečně tahat do školy. No právě. Neměli no. Jsme to taky minulý rok. Neměli. Že jsme si to dávali. Jo, dřív. Možná jeden dárek jsme si dávali. Dřív. To se taky zdá. Ale blbě, že já jsem zapomněla ty ponožky, protože jsem nějak na to neměla čas, takže dostaneš po novém roce ty ponožky. Takže my si s Klárkou teďka budeme předávat dárky. A rozhodli jsme si to natočit, takže... Ty z ruky do ruky, jo. Jo. Tak na. Děkuji. Se tam bojím. Tak a tašíčku mi to zbrát a už, tak začni. Tak jo. Když... Co? Já ti to přečtu. Když furt ráda posloucháš. No ne, ne, co tam bude? Tašíčku nezničí, potřebuji natočit a co zítra. Co? Ten papír. Co? Ten papír potřebuji natočit a zítra. Ne! Bordel, ale... Mám taky jednou tu počku. Říkám už ten bordel. To je neskutečná, se grafizer, stejně nevíte do vlogu. Je, já chci dělat, že počuji tady sluchátka. Ty se viděli mi rozdíl. No právě. Tak jo, tak teď ty můžeš. Tak já mám odkázat, jo. Já mám odkázat takový krásný dáreček. Yeah! To je, já jsem Klárce říkala, že bych ho chtěla a to je ten ze Zutu. Akorát, že jsem nevěděla, že to bude tak malý, protože dívej, to je ta předposlední velikost. Hej! Fakticky, když tím zadržím, abych jim nalezala toho, tak to takhle zničí.
Je, ale ten je úplně krásný. A krásně jsem fakt že tak bude malý, protože to je to ten... nevadí. A to je ten Keep Cup a já jsem ho chtěla, tak děkuju. To jsou tady fans. Čekaj, až se otevře brána. Jo, počkej, já jsem k tomu nenapsala dopis. Počkej, tak já to takhle řeknu, už to viděla? Ne, vůbec. Už žlutýho tam. Já to takhle řeknu ve vlogu. Já prostě Klárka, ona furt v Legolandu chtěla... Ne. Jo, Klárka furt v Legolandu chtěla hrozně velkýho Mimoně, jenomže já jsem jí ho prostě nestihla sehnat, protože nikde jsem ho nemohla sehnat, tak jsem jí koupila. Tak jsem koupila, to žlutýho. Já jsem čekala, že bude jako větší. Hele, ale dík. Parko, mě se zdá, že jsi pěkně nevidíš, než parko dík. Tak jo. Ještě by byl špinavý. A já ti pak dám ty podružky. Takže, to jsou všechny dárky. Ty máš ještě jeden, tak ho ukáž, ne? A to je jako, že když koráda jim nebo co? Jo, když mám se načerená. To prostě, to mě napadlo ještě, no to mě napadlo prostě to, takže takhle má Klárka hrníček. Jak se to jmenuje, prostě vánoční hrníček a má v tom takhle napíchaný sluchátka. Lízátka a tyhle jsou s Mimoněma. Jo, takže abys věděla. A v tom jsou ještě bombony. Jako já jsem chtěla. A tohle mi můžeš dát, to se těším. Tak jo, tak děkuji. Nemáš zač? Já taky děkuji. Ježíš, ono to ty spoj! A ten hrnek nám pak můžeš vrátit, když taky sladkosti. Jo. Takže teďka jsme vám tady udělali sklárko, ukázali, co jsme dostali. Spon to máme na videu. Mami, my jsme točili vlog. Jo. A já jsem dostala od Klárky tady ten ze YouTube, můžeš se podívat. Takže tohle je zatím všechno. Tak se mějte hezky zatím. Takže právě se nám udělala večeři a jak jsem vám včera říkala tu omeletu, tak dneska jsem mamu stihla natočit. K tomu tady máme takhle to. Klárka už to dojedla, tam je. A Kamča má ty diskové hry. Jo, ne, nemá. No a mám v tom teda chia semínka, slunečnicová semínka a ještě dýňová semínka, myslím. Takže takhle a tady si namážu. Tímhle máslem. A je to úplně výborný, jsem si ho koupila v Lidlu, je fakt výborný, takže doporučuji. Takže dobrou chuť. Zátka, takže mě neslyší, já už ukončím tenhle vlog. Já to slyším, ale... Tak to byl fail. No a nicméně ukončím už tenhle vlog, protože chci, aby vyšel. Doufám, že se vám tento vlog líbil. Byl trošku jiný, ale tak snad se vám líbil a nelíbí se mi moje kruhy pod očima. Čím byl jako jiný? Tak rozbalovali jsme si dárky třeba. Byl takovej jiný než včera. Včera jsem byla prostě jenom doma. Chápeš? Ne. No a takže tady mám ještě dárky do školy zítra. No a já už teda budu natáčet zítra. Snad na to nezapomenu ráno. Vy se mějte... Připomenu. Jo, připomín mi to. Nebo já se vždycky napíšu na mobil papírek prostě, abych nezapomněla. No a my už teďka jdeme teda se Sklárkou sprchovat a budeme se dívat na čtyři lístka. To má pyžamo. Asi. No, prostě jsem jí ztratila pyžamo, ona když tady spala dávno, pozor, tak když tady spala prostě dávno, tak se ho schovala ke mně. No, já ji nějaký najdu. Se ho schovala ke mně, no a od té doby, a vůbec jsem ho nechala asi mamky v autě, nebo tak já vůbec nemůžu ho najít, takže nevím, jak jsem jí ztratila pyžamo, nějaký půjčím, nevadí. Ona mě zase neslyší. Slyším. A já tě slyším. Ticho. Takže tohle už je teda celý video, doufám, že Tohle už je teda celý video, doufám, že se vám video líbilo. My se jdeme jenom už dívat na čtyři lístka a když tak pro více news sledujte můj Snapchat, který tady máte teďka napsaný a mám musicaly, což už jsem vám vlastně říkala, to nevadí, jak mi tam sledujte, už tam rozjíždím videa. Tak se mějte krásně a já se budu těšit u dalšího videíka zítra. Ahoj!